Bude dneska roleplay s Jirkou Králem? Ne, nebude. Sponzorem dnešního videa je Raid Shadow Legends LMAO, odkaz dole v popisku a v připnutém komentáři. Raid Shadow Legends! Raid Shadow Legends! Tento víkend proběhne charita na teplické kočky a 100 000 s Raidu dá Vojta přímo na dně. Je to dobrák altruista. Máme tady malý problém. Krajles to teďko nemůže půlnout na plátno a hnedka jako tady z toho už kout reakci, dokud je to žhavé. Protože Krajles momentálně z toho, co jsem pochopil, tak je v Brně na náměstí. Prostě jenom je v Brně na náměstí. A fotí se tam na Instagram s Opatem, protože Opat dneska ráno se probudil a rozhodl se, OK, dneska půjdu nejdřív do Ústí, do centra, jenom v Županu, prostě půjdu v Županu do centra. A když už jsem v centru, tak bych možná mohl pokračovat dál. Tak bych mohl třeba jít do Prahy. A pak mi došlo, ty vole, já bych mohl zavolat Freezovi a Krajlesovi a dojet za nima. Tak bych možná mohl stojit z té Prahy v tom pyžamu zrovna jet i do Brna. No, takže prostě zatímco já jsem ještě měl siestu, tak Opat úspěšně dojel do Brna, no v Županu no. Takže jeden plešatý kokot jel do Brna, my se máme posrat? Ne, to mi nemusíš se posrat, to tobě nechci, aby ses posral. To ne, to by bylo moc, já to jenom říkám jako... Jenom říkám, že Krajles teďko není v chatu a už si nemne ruce, že se jdu dívat na vole Trash Ass trailer na nový Rychlá zběsile, protože momentálně prostě v Brně na náměstí se zrovna děje velká klauniáda. Že zrovna, když si takhle procházím stoky, mlátím mutanty do řiti, tak se snese poprvé v historii tadyhle z toho streamu 6-místná částka. Prostě jednička, 5-0, Tom Lincoln, novej top donátor, 100 000 korun. Ok, a co na Grailus reakce? 21. v kategorii trendy, 140 000 zhlédnutí. To není 24 hodin starý video a má to skoro 150 litrů. Co ti jebe? 1153 komentářů. Nudes, o ano, poslal jsem mu nudes soukromý konverzaci. Už se těším, až vyjde díl Donate Wars, epizoda 5 Imperium vrací úder. Jo. Yeah. Jsem si jistý, že to bude chtít Last Game Blitz dorovnat. Lennyface? Už čekám ty články na iDnesu, LMAO. Konspirátoři, on mi o těch diamantech řekl, Tome. Tome, mezi tím boomeři. Kámo. To jako zatleskáme matkám samoživitelkám. Ano, klasika. Co je tady? Bez tak si přes něj blic a Tom perou špinavé peníze. To je ta nejlepší věc, dělat to přes veřejný stream a highlightovat to. Kde berete kurva ty prachy? Jako vážně? Last Game Blitz tak nenechá. Smiley face? Čím se ten člověk živí? To nikdo neví. To je supatajný. Supatajné! Já dostat 100k, tak se asi posru. TVL, tolik věcí, co se tady koupit za 100k, TVL. TVL indeed, TVL. Tohle akorát kazí morálku nám, poctivě pracujícím lidem. přesně tak. Poctivě makat je fakt na hovno, slovy Joe Barbara. Buď pračka na prachy, nebo si to poslal sám. Nevěřím, že existuje takový blázen. To včera bylo. Včera byl cápek, co na Instagram ve stories mě označil a že teď vám ukážu, cápek, to je takovýhle zuby a teď vám ukážu. Vojtěch, už mě pěkně sereš, kámo. Teď ti ukážu jednoduchý trik, jak vlastně jsi to sfalšoval. Tadyhle totiž si můžeš nastavit ve Streamlabs custom donate a dát mu jakýkoliv jméno. A ukazoval, že když vlastně si pošleš donate skrze Streamlabs, falešnej, tak se ti zobrazí přímo na streamu, což je pravda, a dokonce se zobrazí i v té all-time tabulce donátorů. Což jsem já nevěděl a říkám, o, ty vole, jo, fakt se tam zobrazí. Takže, ano, takhle to jde sfalšovat. Já jsem zjistil, že kdybych opravdu chtěl, kdybych byl mistrovský herec, Oscarový, tak bych doopravdy dokázal sfalšovat top donos 100 korun. Ale každopádně, když jsem byl takhle vyhlášený na Insta Stories, že jo, tak jsem mu odpověděl live na streamu, jednoduše tak, že jsem si otevřel PayPal a otevřel jsem tam všechny příchozí platby, akorát jsem zakryl jména. A tam jako bylo nepopiratelně přímo live na videu ukázaný, že tam jsou ty částky přesně poslaný, včetně ID té transakce, takže ten cápek smazal ty stories a natočil ještě jednou, kde se mi omlouvá, že mám pravdu. Co je tady dál? Mě by zajímalo, co lidi vede poslat takhle obrovskou částku, když by tím mohli udělat něco užitečného. Tak to vážně nevím. Mimochodem, obdržel jsem ještě jeden e-mail. Jo, e-mail
od neoficiálního zástupce Weebu v České republice. Boys, já chápu, že každý z vás doslova je zástupce Furies nebo Weebu. Už jako přestaňte mi smalovat ten business mail, kurva píč. Zdravím, ty zrovna ty vole dropnul další. Jako zástupce české web komunity. Ale ne. Ty vole, ještě včera si z toho dělám prdel. Že už se znám a i dnes už ty vole píšou a playzona už ty vole. Boys. Boys. Jsem znova na Reflexu. Nejbohatší český hráč počítačových her. Ale ty kámo, tak to je titul jak prase. To je title. Zlomil rekord. Vojtěch dostal od fanoušku během pár dnů 250 000. Během měsíce k jednomu v rámci daru během vysílání přišlo více než 350 000 korun. Cože je tolik? No asi ono. Nutno podotknout, že tyto dary neposkytují divákům žádné další výhody. Tak to je nejtvrdší cup farming, jaký jsem kdy viděl. To je, tohle to tam napsal jenom proto, protože právě teďko ten redaktor sleduje chat a úplně se těší, jak nafarmí ty cups. Nezná se však pravděpodobné, vzhledem k jejich vzájemnému přehazování je pravděpodobnější, že celkovou částku ještě navýší. Reflex článek! Baití last game blice! Tak tohle je next level baiting. Tohle je doslova novej level baitingu. Za pozornost stojí jeho charitativní aktivita, kdy na dobročinných streamech vybral od uživatelů 100 000 pro projekty věnující se dětem v dětských domovech či opuštěným zvířatům. Ano, je tomu tak. Díky vám můžu mít vždycky takovýhle pěkný dovětek na konci článku. Vojta je fakt bohatá pí... Ale... Jako byly tam nějaký 100 000 na zvířata a na děti. Takže je dobrý. Okej. Okay. Checkcloud vydal reakci na tvůj... Ale ne, ne. Checkcloud vydal reakci na těch 100 000. Cože? Cože? Okej. Okay. Co ještě bych chtěl říci, chat? Co ještě bych chtěl říci? To rychlá zběsile? Ano jo, vlastně, Cartmane. Já jsem se chtěl podívat na to tvoje rychlá zběsile, že jo? Takže, dámy a pánové, představuji vám hru, která vyjde na konci cyklu PlayStation 4 a Xbox One. Hru, kterou budu hrát na PC za 150 litrů. Tohle to je ona. We seem to have brought cars to a boat race. Can't lose him. That did it. No, it's gonna take a few more like that before it breaks. Okay, V, you're up. Shielding is gone. Let me work my magic. Mimochodem dubujou to ty herci z té série. Jak do píči překoná, jak překecáš herce z jedný z nejúspěšnějších sérií posledních let finančně, aby dubovali tohle, aby sám Vin Diesel to promoval. Ty v tom museli utratit, buď strašný prachy. Ty vole, tohle, víte, co mi tohle připomíná? To mi připomíná Predator Hunting Grounds. Že oni vědějí, že mají strašnou sračku, ale i tak do ní nalili hrozný prachy. Ale tohle vypadá rozhodně hůř než Predator. Jako 100% tohle vypadá mnohem hůř. Co to kurva? To zastavují raketu Elona Muska? To ti jebe, tady ani nemají tu PC verzi, PC Digital, ta PC Digital by měla být na Epiku. Hauker je díky dostovečku na mobilní hru z Vakalivudu, to nevypadá tak zle. Tohle by zachránili jedině, kdyby na konci prostě bylo From Vakalivud in Uganda. Trefil, the říkáš? New exciting Ugandan game. Tak to ti jebe, kámo. Hail to the king, baby. Tak to ti jebe. Proč tohle? Proč tohle neukázal na Mad Monk Party? Kurva, takže já mám z Mad Monk Party svůj vlastní dance emote. Proč Checkcloud nepřišel dolů za mnou a opatem a nedal si s náma trio dance a měl by svůj vlastní žalud plus? Teď to budeme muset udělat z tohohle. Teď budeme muset být žalud plus z tohohle. Tak, stihneme ještě memes a pak přepínáme za 9 minut na State of Play, jdem se mrknout na Last of Us, baby. 17 plus chat, sexuální content. I know you wish things were different.
I wish things were different. Ellie! But they ain't. Stop. Tohle je ten story trailer, že jo, který vydali nějakou dobu zpátky. Ale měl bys dneska 100% ukazovat nový gameplay. I'm leaving tomorrow. To do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get to get away with this? How'd you find us? You can't stop this. I want what you want. But not at any cost. Have killed you. Maybe you should have. Se mi líbí, jak to bude takový hezký brutální. I'm Neil Druckmann, vice president of Naughty Dog and the director of The Last of Us Part II. We're just a few weeks away from launch on June 19th, when the game will finally be in your hands. The wait has been long, and we're extremely grateful for your patience. Especially now, in the midst of these unprecedented and challenging times. We hope you're all taking care of yourselves, and that you, your friends, and your loved ones are doing well. Because of these extraordinary circumstances, we can't be together in this final stretch and share the experience like we usually would. So today we're trying something different. Something we've never done before. Over the next 20 minutes or so, we're going to give you an in-depth look into what awaits you in The Last of Us Part II, including new details about the gameplay experience and story. And to cap it all off, we'll be showing a never-before-seen, lengthy gameplay sequence. You'll definitely want to stick around for that. This is stříhanou sekvenci gameplayu, kterou ještě nikdy neukázali. Yes. I don't know what happened. I was supposed to take her to the Fireflies and walk away. They were actually going to make a cure. The only catch. It would kill her. The Last of Us Part II picks up Ellie and Joel's story several years after the events of the first game. Ellie and Joel have settled in Jackson, Wyoming, amongst a thriving community of survivors. With the threats of the world kept outside the town's walls, Jackson has been able to find relative peace and even stability. Ellie is now 19, lives on her own, and has been able to forge lasting relationships within the community. Scale of 1 to 10, how would you rate? Oni tam dali Krylese, když stříhá videa. However, this peace is short-lived. Jackson and Ellie suffer a violent and traumatizing event. Ellie sets off back into the treacherous outside world in search of retribution and justice. Her journey will take her to new parts of the country previously unexplored in The Last of Us. The story spans multiple seasons and climates, from the snow-capped mountains of Jackson to the lush Pacific Northwest. Each introduces a wide range of exterior and interior environments for you to navigate and explore, rendered in meticulous detail and unprecedented scale with the latest iteration of the Naughty Dog engine. Our goal was to make these environments not only beautiful, but feel as grounded and authentic to the cities they're based on as possible. Much of the story unfolds in what remains of Seattle, a massive former quarantine zone.
Its locales are incredibly diverse, spanning a dense city center with a skyline of towering high-rises to the beautiful suburbs and stormy waterfronts that surround it. The city exhibits drastic shifts in architecture, elevation, and weather. And with part two, we've introduced new traversal mechanics that afford greater exploration and ways to navigate threats. Nebudu muset hledat šebříky, protože umím skákat. Ellie can jump over gaps, but she can use ropes to scale vertical terrain or swing over obstacles, allowing you to discover new areas, resources, and side narratives. These more open environments also create new strategic considerations in combat, whether it's to get the jump on enemies or bypass them entirely. The Last of Us Part II features some of the largest environments we've ever created. Horseback riding will allow Ellie to quickly cover some of these expansive terrains. Some streets are so flooded that a boat is required to navigate them. However, the world of The Last of Us is as lush and inviting as it is deadly. As Ellie uncovers the path to finding those who have wronged her, she must face the many threats of this unknown city. In the wake of the pandemic and the fall of the quarantine zone, Seattle has become a war zone, where two warring factions find themselves in an ongoing conflict for territory and resources. One of these groups is the Washington Liberation Front, otherwise known as the WLF. The WLF are a militia group that began as resistance to the military occupation of Seattle, and eventually wrestled control of the city from them. They are highly trained, organized, and well-equipped with weapons they stole from the army. They occupy much of the city, imprisoning or killing trespassers on site. Hey, we got another trespasser, a girl. Did you see her? On the other side of this bloody conflict is a group of religious zealots called the Seraphites, or Scars, defined by the self-inflicted deep cuts that they bear across their faces. Like the WLF, they're deeply tribalistic and territorial. They're known for being stealthy, using overgrowth as cover, and they use more silent weapons like bows and arrows. Clip her wings. But beyond this conflict among survivors, the threat that originally brought the world to its knees is very much present. Every human is in danger of falling victim to the infected. There are the recently infected runners, who are more numerous and aggressive in this game. The blind but extremely deadly clickers, and the stalkers, who sneak and hide until they're ready to attack, surprising their victims with extreme agility and brutal violence. The Last of Us Part II introduces new stages of infected, such as the shamblers. Large, heavily armored enemies that are covered in pustules. Upon getting close to you, they expel a corrosive spore cloud that burns its victims. But our most terrifying and lethal new forms of infected will have to wait until you play the game for yourselves. Overcoming these threats will require careful consideration of how you approach every combat encounter and how you leverage Ellie's unique skills, equipment, and the environment to your advantage. I got something. Let's get in there. The WLF patrol the streets of Seattle with guard dogs, which are capable of detecting and following you, even while in cover. You think this guy's connected to the they can pick up your scent and alert their handlers to your presence. Listen mode will reveal your scent trail, so keep moving and cause distractions to avoid detection. They could be hiding anywhere. 25 years after the pandemic began, the world is completely overgrown. Use tall grass to hide from enemies and go prone to stay out of sight. However, this form of analog stealth means you're never fully hidden. If enemies get close enough, they can discover you, even in grass. When Ellie is overwhelmed, running away is a viable option. You can also break glass or crawl through tight spaces to find new paths or areas to evade. You can flee an encounter and re-establish stealth to regain the advantage. If you absolutely have to fight your way out, there are a variety of tools at your disposal. Ellie's more agile than most of her enemies. She can sprint and quickly dodge incoming attacks.
learning how opponents attack with different weapons and mastering the timing of your dodges will prevent you from taking damage and create opportunities to counterattack. You can use throwable items or well-placed shots to stun enemies before dealing a killing blow. Or using them as a shield to protect yourself or buy some time to figure out your next move. Ellie isn't always alone on her journey. Allies will take part in helping you navigate the environments, spot enemies, and meaningfully help you in combat encounters. Ty debilové, jak se zastřelili navzájem. No tak to bude sranda, no. Between the human survivors and the Romulan infected, there will be times where multiple threats are present, creating new strategic considerations and opportunities. You can choose whether to attack these opponents separately and directly, or find ways to pit them against each other. Flee as they fight, or wait until their numbers have thinned out, and engage with whomever's left. Damn it! Klasický bejtíček. Our goal is to create unparalleled tension, coupled with deep systems that give you greater control and influence over your journey. To je tematický. As you play, you'll be able to invest in a broad collection of crafting items, weapon, and player upgrades through training manuals scattered throughout the environment and scavenging for ingredients. These skills and upgrade manuals cater to a variety of playstyles, and the choices you make will create your own distinct experience. We also wanted to extend that agency and personalization to your weapons through our new workbench system. Scavenge for parts to modify and improve your weapon's performance and attributes, all of which are visualized and become part of your character. No, jako v metru taháš sebou baťůžek a sundáš baťůžek a v něm si všechno nakraftíš nebo survival zmíníš will also require using the parts and ingredients that you'll find in the environment, which can be crafted into a wide range of defensive and offensive items, like proximity mines, explosive arrows, pistol suppressors, and more. These gameplay systems are meant to immerse you in the world and make you feel in lockstep with Ellie's emotional journey. As we've said before, this is Naughty Dog's largest, most ambitious game. It may seem like we covered a lot, but we've only scratched the surface of what it's like to play The Last of Us Part 2. We can't wait for you to experience it all for yourself on June 19th. Until then, here's an extended sequence of never-before-seen gameplay. No, konečně. Enjoy.
Už tam čupí solista, ten dostane kudličku. To je pod vodu. Don't make a fucking sound. Hands up. Who's he? Who's he? Do you know a girl named Nora? Sure, yeah. Where is she? Ona poslouchá Hotline Miami. We're in the hospital. Yeah, they're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Ona hraje Hotline Miami! Co ti jebe? Ne! OK, tohle je nejhorší hra ever, boys. Tohle je nejhorší hra ever, tohle stol... OK, ona právě zabila někoho, kdo hraje Hotline Miami 25 let po apokalypse. Ellie je nejhorší postava, Last of Us 2 bude totální fail. Už teď tu hru ruším. To ono fakt je, na té konzole je fakt Hotline Miami. Tak to je moc. To je masakr. To jsem nečekal, že tohle uvidím. To je zatím nejlepší věc ze všeho, co ukázali. Tlumič, rozbije se po třech výstřelech. Ouch. Molotov. Pár hřebíků s izolepou. Flex tape! Tady vidíte, že pomocí flex tapeu přidělala nože na to prkno. Phil Swift i v budoucnosti. What the fuck? Ona upálila toho psa? Kámo, takže Ellie nejdřív upálí psa a ještě zabije hráče Hotline Miami. Oni ji prostě chtějí udělat tak, aby se nikomu nelíbila, že jo? Oni si prostě udělali vědomý rozhodnutí, že udělají. Že ji udělají takovou, aby ji nikdo neměl rád. Saw movement. I'll go check it out. Jaká bomba. Jo, to je hezký. Ona po ní nevystřelí, protože má rukojmí a ty místo toho zastřelíš. Ty píto, jak to byl odpal za jedničku. Negan style. Má to dobrý nazvučení, je to takový dětský šťavnatý a křupavý, když jim prostřeluješ hlavy nebo je mrdneš. V těch interiérech, velice hezké. Ten noob, on je tam nechal nezabitý, to jsou free expy, který si nechal za těma dveřma. Mě vždycky u těchto z těch her nejvíc fascinuje, že ta apokalypsa trvá 25 let v Last of Us 2. A i tak v každém šuplíku je furt izolepa, náboje, baterky a podobně. No, XPčka tam nebudou, ale munice by z nich to probila, kdyby si umlátil pálkou. OK, jestli zabije i někoho, kdo poslouchá Ice Cube, tak už jí fakt nesnáším. You remember me? Yeah. You remember me. No, vypadá to pěkně gameplayově. Samozřejmě se velice děsím svého míření na gamepadu, ale
zapnu auto-aim, pohodička, zapnu auto-aim a bude to tam sázet jak nic. Každopádně vypadá to hodně pěkně graficky. Myslím si, že mě bude klasicky srát míření a 30 fps, ale jinak to vypadá hodně pěkně, to kraftění. Je to hezky masitý.